Čus pikadoři, vítáme vás u našeho oblíbeného podcastu. Byť jsme se tomu dlouho vyhejbali tomu tématu, nebo vždycky jsme ho jenom tak naťukli. Nebo Michal by ho dělal samozřejmě pokaždý, ale my s Láďou úplně ne. Tak dneska jsme se rozhodli, že větší část pověnujeme fotbalovému Dynamu, protože z fotbalového klubu se nám stává, aspoň teda podle nás, už celospolečenský téma a možná i hlavní téma podzimních komunálních voleb. Vypadá to tak, už to není zdaleka o fotbale, protože už se k tomu vyjadřují a mají na to ty nejlepší názory i ty, kteří tam v životě nebyli. Ty, kteří vůbec o klubu nic neví, jak to fungovalo nebo má či nemá fungovat, ale už o tom mluví fakt úplně všichni. Takže vás vítáme u dalšího dílu, který bude hlavně věnovaný fotbalovému Dynamu. Čau všichni. Ahoj. Jdeme na to. Jak jsem řekl na úvod, za mě je z fotbalového Dynama aktuálně největší téma podzimních komunálních voleb, protože kromě samozřejmě lidí na radnici se k tomu věnuje opozice a všichni politici se tomu začali věnovat, natáčet videa, natáčet nějaký, dávat statusy, komentáře a tak dále. Tak jak je to z našeho pohledu? Myslíte si, že je dobře, že město zasahuje do nějakého chodu fotbalového Dynama? Nebo asi nemusíme moc uvádět, že prostě je tady rozhádaná situace, že majitelka Neka Ede se hádá s městem, jak má vlastně fungovat ten fotbalový klub a tak dále. Takže je dobře, že do toho město zasahuje. No hele, za mě je jako nejzajímavější na tom to, že to začíná tak, že tohle téma v podstatě velmi překvapivě začíná teď po letech, kdy tady už to nefunguje dávno samozřejmě. Rozdělovat i lidi, rozdělovat společnost podobně, jak to vidíš v politice jako na celostátní úrovni. A že prostě lidi, který jsem já třeba o Dynamu v životě mluvit jako neslyšel, tak najednou mají jako jasný názor, což je v pohodě samozřejmě. A začíná to rozdělovat lidi proto, že se do toho vložila právě ta opozice, jak ty jsi říkal. Dokud to město dělalo nějaký kroky tak nějak, že se o tom mluvilo, tak to nikdo neřešil, opozice taky, já jsem nic nezaznamenal. A teď, když se chystá nějaký jako větší krok, tak samozřejmě, jak jsi správně řekl, asi velký téma i kvůli volbám. A najednou na to má každý názor a hodně jako vylezli takový ty lidi, kteří o fotbale nikdy nemluvili, a najednou to jsou ty protestní hlasy a budeme proti tomu, protože samozřejmě radnice a hejtman a tak už samozřejmě si stihli udělat i dost nepřátel, kromě těch fanoušků. A najednou všichni jako ví, jak to má být. Takže, ale abych ti teda odpověděl, tak za mě jako... Promiň. Ale jako já jsem vždycky říkal, a říkám to stále, že město určitě nemá nějakým zásadním způsobem podporovat nebo nedej bože vlastně ten klub. Dlouhodobě určitě ne. Ale zastávající situace, jako já jsem rád, že do toho šlápli, nebo ještě úplně ne, ale že do toho snad ještě víc šlápnou a že ten blázinec skončí tady. Prostě to už přerostlo všechny možný mantinely a něco se s tím prostě udělat musí. Co myslíš ty, Láďo? Hele, já jediný, co si říkám, je, že možná to mohli udělat dřív, nebo jako nějaký vstup, nebo nějakou jako trošku nasměřovat, kudy to mělo jít, že jako teď už je to fakt takový jako za minutu 12, že možná mohlo přijít jako do toho to město vstoupit, jako i v dobách pana Koubka. A lepší teď než nikdy, nebo vůbec nikdy radši? Jako lepší teď než nikdy, no. Jo. Ale otázka je samozřejmě jak. Takže to je častý názor tady toho, jo? Jakože řekne se, my uděláme tohle a teď se jako zvedne vlna odporu a říkají ty lidi na těch sítích, samozřejmě tam je to jednoduchý. Prostě to neudělal už tenkrát, jako určitě souhlas, ale otázka, nakolik to bylo jako společenský, jestliže teď je to společenský problém v podstatě, když to vlastní někdo no-name z Londýna, tak co by se dělo před tím rokem, když teda ten bláznivý Koubek, prostě je to tady samozřejmě od 10 k 5, jestli by to bylo jako ještě horší nebo lepší, když to myslel jasně, tak po bitvě je každý generál, že jo, takže jako jo. Teď to bude hodnocovat je jako zase jinak, no. Ale na druhou stranu jako já musím trošku asi ti oponovat, nebo říct jako, že jako to město to Dynamo řeší jako už x let. Akorát, ale ne tak radikálně jako. No, řeší to jakoby postupně, protože samozřejmě a teď jako nechci obhajovat, jestli to měli udělat nebo ne, ale jako, když to jakoby vidím, tak oni třeba jakoby dlouho se řešilo i s doktorem Koubkem,
To se musí říkat, že on to tak vždycky říká. No, to říká on. No. Doktorem Koupkem se vždycky řešilo jako složiště, protože samozřejmě to plochá ta akademie a oni jako od něj to jako chtěli koupit a nedařilo se to a vlastně to jako byl jako první krok, jak jako do toho Dynama podle mě jako zasáhnout. No počkej, a to je něco jiného. Není. To, že on v tu dobu potřeboval prachy. On by prodal úplně cokoliv v tu dobu. Chci říct, že to město Ty kroky dělá jako. řešilo zásadně to, že chce složiště. Jakmile teď na podzim získalo vlastně složiště, jako že vlastně stoupilo těch struktur, to Dynamo Praha, tak mohlo podle mě činit, jako mohlo začít dělat, jako ještě ten tlak jako stupňovat a vlastně v tom Dynamu už zbylo jenom. Že to bereš tak, že do té doby nemělo tu páku, třeba takovou, jako třeba máte možná, díky tomu složišti. Jako. No, protože to složiště jako bylo naprosto zásadní, aby se prostě pro ty akademie jako něco dělo, takže podle mě jako nějakým způsobem se to dělo. A teď samozřejmě se ten tlak jakoby stupňuje, ale nešlo podle mě před rokem nebo za doktora Ale Koupka vyhnat ho z toho stadionu mohli už loni taky. Akorát to se mi nikoho ani nenapadlo. Jenomže to je právě to, že za mě by pak mohl někdo blokovat to složiště a to byl prostě problém. Prostě. Blokovat to nemohl, protože on prostě v tu dobu prodával každýho, kdo má 2 nohy. Takže on jako věděli, že jim to prodá, co by s tím on dělal jako se složištěm. No nic. No právě no. No dobře, ale měl peníze, že jo. Ale měl si smlouvu na 80 let, že jo. Ne, to je v pořádku, takže ale tam jako... mohl blokovat prostě na dobro. A jako, takže si myslím, že jako nějaký tohle mohl být třeba, jakoby, nebo já vidím, jako, že to jako šlo nějakým postupně, ale samozřejmě teď tím, že to složiště je vyřešený z pohledu města, že vlastně jako tam, Kraj. nebo a kraje, nebo z politiky, že vlastně to Dynamo, ta majitelka tam nemá žádný vliv na tom složišti, tak oni samozřejmě do ní jako mohli teď ještě jako o to víc říznout a říct, hele, tak a teď už jako můžeš jít úplně. No, on to tak jednoduchý není, že ona furt jako šéfuje akademii, že jo. To je jako taky třeba si říct, ono jedna věc je vlastní složiště, ale to ten fotbal a ty kluky tam ještě jako neudělá, ale ona tím, že z pozice vlastníka Dynama šéfuje celý akademii, ona o ní vlastně rozhoduje. To je jako důležitý říct, že to je to prostě nějaký spolek, ale ona je ten rozhodující hlas. To znamená, kdyby si říkal, že, nebo pokud by to bylo tak, že jim jde o to centrum mládeže, v podstatě o tu mládež, tak tam to vyřešení zdaleka není. No podle mě jo, protože jako už ona nešéfuje už těm jako tomu areálu, ona šéfuje už jenom jako tomu spolku, ano, kde ale jedno bez druhého, jedno bez druhého nejde. A stejně tak jako nejde Dynamo bez stadionu, ale tím chci říct, jako, že nic. A jako nutno říct, ale že jako ta mládež je v pohodě. Jo, ne, že i pod jejím jako funguje, vedením, že to funguje prostě jako já to jdou hlasy i od jinut, a to je jako v pořádku, jo, tím že hrajou dobře, že ty kluky chtějí ve Spartě, ve Slávě, to jako funguje. Jo, že jako... Dobře, takže zpátky k tomu, jestli teda město má jako říznout do toho a vlastně, jasně, že ten krok vypadá svým způsobem divoce. Máš tu jediný fotbalový klub a vyženeš ho ze stadionu, tak si říkáš, co s tím majetkem bude. Ale to asi řešitelný všechno je, jako ta využitelnost, asi ten plán není zase tak složitý. Otázkou je, a to je zase nějaký pokr při vyjednávání, jak moc jde městu o ten název a o tu historii toho klubu. Já si myslím, že jako víc, než to jako říkají, že prostě to je klíčový. Takže ono zase tak jednoduchý, aby jako říct, aby se o to odstihlo a my založíme nový klub, to mu já úplně jako nevěřím, že to tak jednoduše jako jde. Nebo jde, ale že to chtějí, tomu nevěřím. Tak ta historie a ta tradice je dlouhá, věď? Jako to fakt je škoda, že... Třetí nejstarší klub. A to nedopadne takhle, já s tomu jako nevěřím tomu, že by tady založili od nuly prostě SK něco, jo. Ale to je samozřejmě nějaký pokryt při vyjednávání, stejně jako ona blafuje, že já jsem bytostně přesvědčený, to říkám už dlouho, že ona tu nechce být. A já pořád jsem přesvědčený o tom, že nechce ten klub vlastnit ani vlastně. Že to je pro ní biznis, prostě jak vydělat peníze. Já si prostě myslím, že jsem přišla kvůli těm penězům, co dostali z té první ligy zpětně, protože ty to neutratila, takže podle mě já si myslím, že nemůže mít zájem, kromě nějakých, co jdou nějaký na půl drby, to si ještě řekneme, jako tady vlastně fotbalový klub. Na druhou stranu mohla ale rovnou jako říct na tu první nabídku říct, OK, já to teda prodám. Chceš víc, ne? A jak dosáhneš, to chce vyšponovat. Jak dosáhneš vyšší částky. No odmítneš to, uděláš nějaký divadýlko a doufáš, že ten druhý prostě povolí, no. Pokr. Klasický vyjednávání. Tak samozřejmě teď ona jako vyndala včera, můžeme říct, že natáčíme v úterý, ve středu. Takže v úterý vyndala. Můžeme říct, že natáčíme kdykoliv, ale vyndala velký trumf pravda je, že natáčíme ve středu. a pokouší se jako
přesvědčit lidi, že chce koupit stadion. No jasně, no. To si pojďme možná říct jako další podtéma teda. To je jako za mě největší bizár, no. Prostě. To je asi jako hodně vtipný teda. Podle mě je to jako první člověk, který přišel vůbec s tím, že by jako Stadion koupil. Koupil ten střelecký ostrov. No ne, jako ne střelecký ostrov, já myslím, že jakýkoliv stadion. Já si myslím, že když jsem o tím přemýšlel, kdo v lize první vlastní svůj stadion, tak je to podle mě Sparta Slávie, Plzeň ho nevlastní, nevím, jak je to v Ostravě, a taky bych skoro řekl, že ne. A já bych řekl, že to žádný klub prostě nevlastní stadion. No a jak je to ve světě, ale? No tam je je mají to většinou, jinak, ale tak to jsou jako jiný částky, ale tam Ona je zvyklá z Anglie. jestli ona, už klub, jestli taky ona si stadion. nemyslí, Třeba viď? by tady vybudovala nějaký pěkný Chelsea. Ona je z toho Londýna, viď? Takže to není normální. A teď naopak čteš všude, že města jako nechtějí jako dotovat stadiony, rekonstruovat, opravovat. Ne. By to byl. Shooting Bridge. Ne, Shooting Island. Ne, tak když jako si říká Chelsea, tak mají Jo, taky jo, bridge. to je pravda. Takže, Ale jo, jako ty města se po nich, jako kdyby, já nevím, třeba v Ostravě nebo v Plzni přišel prostě Šádek a chtěl to od města koupit za nějakou reálnou cenu, tak plně mu to jednoduše, jako rádi prodají to. Jako ty města to nechtějí, že jo. a já si Otázka je, myslím, jenom jako i co je reálná cena, víš? No, Jako, jak se dá ho Podívej se na vyhodnotit, reality. jako, vyhodnotit jako cena stadionu, těžko říct. Jako. já si myslím, že to se ohodnotit skoro ani nedá. Myslím si, že to jako za mě jako politicky jako nedokážu si představit, který zastupitelstvo by odsouhlasilo prodej stadionu, se přiznám. Dobře, ale kdyby ten její... A ještě jako takovýhlemu majiteli, se kterým se jako hádá prostě jako No, protože dovedu si to představit situaci, že to je člověk, který o to se stará, pečuje, má úspěchy, tak jako já si taky myslím, že to město by klidně ten stadion Jako kdyby jsem loni přišel frajer, ale stejně si to nedokážu představit, že by to jako nějaký zastupitelstvo schválilo. kdyby jsem loni přišel frajer, u kterého by si po roce fungování viděl, že to směřuje někam jako wow, a teď přišel a dal na stůl 500 miliardy, nevím, jo, 500 miliardy, tak jako to město vlastně jako nemůže neprodat, podle mě. Nemyslím si. Prostě nemůžeš neschválit ekonomicky výhodný obchod pro město. Jako. No. Myslím, že to město každý rok dává, kolik to bylo, 5 milionů za rok za správu, ta smlouva, kterou mi pověděli. No 450 000 měsíčně. No, asi 5,5 milionů za rok dává tomu klubu za to, že se mu stará o stadion. Jenomže to je- Do toho platí veškeré opravy, investice, ten už stadion už taky má svoje To roky. je samozřejmě jako historicky skrytá podpora prostě Dynama. No jasně, jo, ty no. brachy. A ta nezmizí, ta bude dál, že jo? Tam za 450 000 jako nemáš co opravovat měsíčně, udržovat. Kropíš trávu. No, drahá tráva. No, Greenkeeper. Greenkeeper. Takže podle mě, když přijdeš, jako jasně, že město nemusí prodat majetek, nemůžeš si koupit žádnou věž, ale jako fotbalový stadion není důvod, proč by město mělo vlastnit vlastně. Pokud by byl zájem se za reální peníze, tak není důvod, aby město vlastnilo stadion. Ale jako pojďme dál, všichni si asi myslíme, že to je blbost, že to je jenom bluff, jo. Prostě je to blábol samozřejmě, ona nepřijde, nepoloží tady 20 milionů liber, že tady máte chlapci, já si tady jdu hrát. Už vidím náš další díl. No. Ty, tak ona to koupila. Polej nabídl 5 miliardy. Voda fakt teda. Hele, no a říkám, tak jak vidím to složení toho zastupitelstva, tak jako ani jak to ty říkáš, jako to dává samozřejmě smysl, přijde někdo s reálnou nabídkou, tak by to neprodali stejně. Víš, ale stejně jako, teď se, jako, ona sice, jako, já jsem poslední době jako chválil nějaký kroky, ale podle mě to včera byl vlastně, jsem poslední době chválil. Ty jsi chválil. Jsem poslední, kdo by chválil její kroky. Že mu není rozumět. Ne, není. No. Já mu rozumím v poslední době. No já taky. Jo, tak promiň. Ale podle mě Já včera, pod ním potřebuju titulky, vole, abych mu rozuměl. No. A teď je tam musím dávat v angličtině, protože následují z Londýna. No jasně, to jo. ale to, co včera udělala, podle mě jako trošku to město jako vykolejí v tom vyjednávání, protože ten argument, jako, že ona tu vlastně nechce nic dělat, pokud by to mělo být reálný, ale ono se Minimálně asi vůči brzo lidem ukáže. je to jako krok, hele, tak ona to myslí vážně. Jo, něco taky, ale myslím, že tak vůči těm lidem, co říkal Michal, se k tomu začnou všichni vyjadřovat, ale vlastně vůbec jako tomu nerozumí prostě. A já naopak zatím, jako když o tom přemýšlím, tak možná je to právě přesně jenom ta zdržovací taktika, protože přesně po prodeji stadionu musí rozhodovat zastupitelstvo. Takže teď by se vlastně mělo čekat na nějaký zastupitelstvo, pak na nějaký bod, až tam bude o tom nějaká debata. A co jí to pomůže, když nemá kde hrát? No, ale může jako oddalovat nějaký prostě ty rozhodnutí. A tohle. Smlouva je povězená, ne? Asi jo. A ona musí do 14 dnů na tu licenční
na to licenční řízení doložit, že má kde hrát, to nemá. No. Je to fakt zajímavý. No a tak, ale jako město se nemusí tou nabídkou jako prodeje vůbec zabývat, vůbec. jo. No to jo, tak to už je asi ta horší varianta, jak říkal Michal, jako ekonomicky, když dostane jako město nabídku, tak asi jako by se tím... No ne, počkej, ale já jsem říkal konkrétní nabídku, No jasně, ale už jsme se během těch pár hodin, co to je venku, dozvěděli od města, že vlastně nic nepřišlo. Asi ne. Nikde není žádná částka, pochybuju, že tam napsal nějakou částku, to by bylo nesmysl. No. Takže samozřejmě pokud i kdyby poslal na město nějaký dopis, já to od vás koupím, tak to hodí pod stůl, že jo, to nikdo nebude řešit vůbec. No jasně. To není nabídka. Ale jasně, ale už se z toho stalo politický téma. To znamená, ty to nemůžeš hodit pod stůl. Ty se tím musíš vlastně vážně zabývat. Jakože by Piráti řekli, zjistěte za kolik, třeba jim to prodáme. No určitě. To uvidíme A další pojďme dne. to řešit na zastupitelstvu a pojďme se a teď se tam k tomu úplně všichni vyjádřit. To můžeme, ale furt nemá kde hrát do 5. května. To nemá. To jim Ale- furt jako nepomáhá. Ale je to někoho třeba tím získá na svoji stranu. No. Hele, pojďme si možná říct jako další krok. A to, jako, my jsme byli včera s Láďou na Tiki Taka tady v Budějcích. A tam padla jako dobrá otázka, na kterou vlastně nikdo nedokázal odpovědět. Proč jsem vlastně přišla, paní majitelka? No, naposledy to zmiňovala, já jsem to tady našel v rozhovoru pro iDnes.cz, No. kdy rozhodla jsem se vstoupit do klubu v České republice, protože jsem viděla potenciál sportovní i organizační. No potenciál tady rozhodně byl. Počkej, ona sem přišla loni v létě. No. V tu dobu, kdy Koubek ten klub vedl úplně jako Cugrund No. a hlavně organizačně. No. A ona tam viděla organizační Ten potenciál. ze dna už to jde jenom Já nahoru. je fakt, že prostě. ze dna už to jde nahoru. Jako, tam už věděla, hele, horší už to být nemůže, tam ať udělám cokoliv, tak to bude dobrý. Takový vizionář byla Jo, jo, trošku. jo. No mě jako překvapuje, hlavně jestli koupíš klub v cizí zemi, ať už je jakkoliv daleko, tak když řekneme od Londýna, jako poměrně dost. A teď jako máš jako hlavní cíl, jako že to chceš sportovně a organizačně rozvíjet. Já bych jako řekl, že si ten klub v té cizí zemi koupíš jako hlavně kvůli penězům. Tak ona jako zkoušela koupit i v jiných zemích, ne, myslím? Nebo jako, No, že, měla, ne, tam jako včera- vlastnila. nebo kde? Tam včera to taky, ale přece včera tam padlo, že ona předtím zkoušela koupit Lansdorf. už jiný kluby v Česku. I v Česku. Včetně Dukly Praha. Jo, tak no. Údajně. Údajně. Jo, takže pokud je to pravda, tak asi nějaký důvod sem jít jako má, dlouhodobě evidentně. Ale mě jako nenapadá jako proč. Protože to prostě nedává smysl. To nedává jako tady to a navíc teda ještě teda, když zmíním ten rozhovor, tak tam mi jako velmi pobavil, mi přijde, že ty odpovědi, a ty seš na to Láďo expert, tak ty bys to mohl, mi přijde ty odpovědi jako normálně jako jsou tvořený jako ChatGPT. Že normálně zadáš, a jde to asi neudělat, že dáš otázky do chatu a on ti jako napíše odpovědi, ne? No, řekneš, ať to vyzní, že jsem lidumil, že chci ti pro ně to nejlepší, že jsem hodná. No. Jednoduchý. A mně to fakt tak přijde, protože to jsou jako ty obecní fráze, které tak jako Tak víš co, navíc, jestli se jí ptají v češtině, tak to ne, jako si musí někam A třeba se chodit. umí česky, no. A hlavně ty odpovědi jsou celý rok úplně stejný. O ničem. A je úplně jedno, jestli to říkala ona, jestli to říkalo pak ten Jelen, co tam tím zadkem bušel na vrata. Protože mají všichni stejnou vizi. A teď Markovič, jo, a ještě jeden tam občas mluvil. Všichni říkají to samý, ale ani jeden neřekne vlastně vůbec nic. I tenkrát jsme se bavili, že vyšel ten podcast Kluci ze Střeláku, ne, co natáčí, tak měli podcast s tím Jelenem. Já jsem si to pustil a 40 minut jsem čekal, jestli se něco dozvím. Nedozvěděl jsem se vůbec nic, Je fakt, že on protože nebyl prostě nevěděl nějak vůbec nic. konkrétní, jako asi, no. My dneska by se naši posluchači mohli něco dozvědět, protože jsme taky lehce zapátrali. Protože Taky investigativní. investigativní podcast jsme spustili, protože jsme se podívali, kolik jako Dynamo má vlastně na soupisce, nebo na soupisce hráčů a zároveň kolik jich má zaregistrovaných na Fatcheru. A zjistili jsme, jako, že na tom Fatcheru je jako mnohem víc hráčů mimo EU, než se tváří třeba na webu. S původem mimo EU, Původem mimo EU, než se tváří jako na webu vlastně na soupisce týmu. než vůbec se dá dočíst, že by měli za to Ačko, potenciálně Bčko jako hrát. Mě vždycky zaráželo to, že jsem prostě od léta chodili fotbalisti, kteří se tam třeba myhli a pak nikdy si se nedočet, kam zmizeli. Ty tu prostě nejsou, na soupisce nejsou. Já nevím, možná jsou zranění, ale ten klub samozřejmě jak nefunguje, tak nedává informace jako ten je zraněný, ten není, ten neodjel. Tam mraky hráčů, kteří už dávno nehrajou a naopak v tom seznamu, co jsme získali, jsou jména, který si v životě neslyšel. Tak jestli se nepletu, tak asi 8 lidí přišlo jenom jako v únoru, že jo, letos. No. Nebo, ale a tady to jako, když se jako vezmu, tak mi jako
přijde teď jako hrozně proti tomu, jako takový ty lidi, kteří se jako opravdu vyjadřují, že je to přece její biznis, že jako město do toho nemá zasahovat, že je to přece její věc a tady to, ale jako proboha to přece jako není pravda, teď jako pokud ten fotbalový klub jako funguje takhle, že tady se jako objevují jména, jako který vlastně ani jako nejsou na soupisce, možná ani jako netrénují tohle, tak to podle mě už jako není jako záležitost toho, že je to její jako záležitost a nikdo do toho nemá šťourat. Konec konců, pokud se nepletu, tak i cizinecká policie už v tom klubu zasahovala. Tam je hlavně zajímavý v té souvislosti. Jako říkat, ne, to prostě nemá město vůbec s tím nic dělat, jako ten klub tady provozuje činnost na nějaký městský majetku a pokud se chová takhle, co zajímavý. To minimálně podezřelý, no. To třeba bude možná zajímavá informace, že v tom seznamu členů Akademie Dynama, kdy tady podle nějakých čísel jsou to všechno jako fakt jako mladí, tak jsou tam dva chlapci, muži a jedna žena, kteří se jmenují Ede. Tak třeba je to velmi častý to. Pardon, ale jedna je ona. Neka Ede je jako člen Dynamo Akademie, takže to je majitelka a pak je tam někdo z její rodiny, evidentně další dva. Jestli tady hrajou, nebo jestli to mají nějakou, je třeba říct, že tam to si říkal, že tam mají být členy i ti, co tam jsou zaměstnaní, že to nemusí být hráči. Jo, určitě. Takže možná, že tam má nějakou z rodiny dva jako funkcionáře. Zase, vlastně nikdo nic neví, ne? Nikdo jako neví pořádně. Nikdy si nečet, ten dělá to, ten má na starosti tamto. Tady přišel Markovič, který mu dali název, který mu nikdo nerozumí, a Jelen, který už je pryč, no, a víc nevíš, protože ten klub prostě nekomunikuje. No a tak hlavně se jako opravdu ty lidi, co se o ten fotbal zajímají, že, tak už se tady jako kulujou i jako historky o tady těch jako hráčí, že ten jeden jako z hráčů třeba tady jako se objevil takový vtipný, že se tady jako jeden klučina, asi jako starý těch, se tady prostě tak nějak jako, že jsem slyšel. Jako, potuloval po městě. Jedna paní pověděla, slyšeli jste, že? Viděl jako jednu partičku, jak prostě hraje fotbal, jako trénink mají a tak se jako zeptali, jestli se s ním jako nemůže přidat. Tak si jako řekli, tak normálně. Kopačky má, ne? Tak jasně, jo, byl to jako fotbalový klub to byl, jo, nebylo to parta. Tady jako na lokální úrovni, no a tak tam takhle jako 2-3 týdny jako chodil a tak jak to bývá, ta parta si řekla, hele, nechceš si jako s náma jako zápas, my ti uděláme registračku. A on říká, ne, nemůžu, já mám smlouvu. A on říká, počkej, jak máš smlouvu? No, já mám smlouvu v Dynamu. Tak na něj koukali, že jako dobrý, jo, že jako na tu lokální úroveň by jako s nima si jako klidně mohl kopnout ten zápas, ale jako, že by mohl hrát druhou ligu, jako ne, jo. A já nevím, jestli samozřejmě je to pravda, nebo je to jako vymyšlená historka, a na druhou stranu, když se jako vezme, že prostě na té soupice jsou jako lidi, o kterých jména, o kterých se nikdy neslyšel. To už zase není jedna paní povídala, víme, že tam jsou jména, které prostě na stránkách Dynama se prostě neobjevují. No jasně. Jo. Ani to není takový to ohlášení na sociálních sítích, přišel nový tak to vůbec. Jo. Tak jo, takže jako no a co tím chceš říct? Takže já za sebe takovejhle jako vedení klubu a takovýhle klub jako ve městě jako vlastně, když to tak řeknu jako občan, tak já ho jako nechci prostě. A víš co, a to je další podtéma, který se často zmiňuje a říkal to třeba i jako Benát, jako šéf akademie, že častý argument i její vlastně je, teď hraje nejvíc mladých kluků z akademie, co hrálo. Tyjo, to je demagogie jako za mě úplně první třídy, protože v okamžiku, kdy ten klub jiný hráče už nemá. No jasně. Tak logicky hrajou ty mladí. Hráli už i za Koupka, protože všechny vyhnali, všechny prodali prostě. A jestliže ona se natáhá nějaký kluky, o kterých vůbec nikdo neví, jak hrajou fotbal, a vlastně nikdy nenastoupí, tak hrajou mladí, no, protože jiní prostě hrát nemůžou. Na druhou stranu jako ne úplně na obhajobu, ale jako taky to proti, tak jako jsme na 11. místě. Druhé ligy. Výsledky má. No jasně, a tak na jako druhá liga není už jenom její vina, že jo? No já vím, ale vždycky, když se spadlo, což se spadlo hodněkrát, by the way, Dynamo má nejvíce vstupů ze všech z první ligy, z české ligy. Jako, ale zase nejvíc postupů zpátky. Když seš tam nejdýl, tak jako... Vždycky, když se české ligy. Jo, takhle. Vždycky, když se spadlo, tak kdyby někdo hrál 11. fleka, tak ho lidi vyženou ze stadionu. Víš, jako, to není jako, že už jsme se, jako, jak ty říkáš, strašně posunuli, protože najednou nám stačí málo, jako. Že jdou jako zprávy, oni nehrajou tak špatně, oni mají systém, hodně se chválí ten trenér portugalský, to fakt všichni říkali, že jako dobrý.
On to samozřejmě neměl s kým hrát, to jako není jeho vina vůbec. Takže to, že ona hraje 11. fleka jako majitelka. No ale on dělal výsledky, počkej. Ne? Ne, on byl asi fakt dobrý. Že jako to neměl s kým hrát, že to nebyla jeho vina, když no, byl jasně. dobrý. Nebo jako... No tak hrál toho 10. nebo 8. fleka, jasně, jako, řekněme, že dobrý. Jo? My rozhodně dobrý na to, s čím to hrál. Jo? Ale ona se nemůže přece hledbat tím, že je 11. ve druhé lize. Ale Pokud tady vidí ten sportovní a organizační potenciál, tak všechny z klubu vyhnala, tam už není vůbec nikdo. Až se z toho ten pan Ivan asi trošku zbláznil a bušil zadkem na vrata. Tak já nevím, jestli také vedeš klub, jako víš. Ale říkám, mě by to ani jako to 11. místo by mě jako neuráželo ve smyslu, kdyby ten klub fungoval, mě prostě jako vadí ty všechny věci, co jsme si řekli. Jako, že seš 11. dobře, tak jako nemusíš Souhlas, se dařit, souhlas. děláš blbej nákup, nebo nemáš peníze, nebo něco, ale to, jak jako ten klub funguje, tak jako za sebe říkám, já prostě si myslím, že tady prostě nemá být a za mě prostě to město opravdu má být v tomhle tom radikální a normálně se snažit prostě vyhnat to města. No, protože ono jako se často říká, nebo ty hlasy říkají, proč a jakým právem město zasahuje do jejího podnikání. No ty vole, její podnikání. Když někdo sečte ty peníze, který má od města a od kraje, aby se tady podnikala, tak když je nedostane, tak ať se tady podniká. Ale ona to prostě bez města nezvládne, že Tak jo? ona řekla, že skoro nechce, že jo? No to jako jenom, že je potřeba si uvědomit, že podle mě, a teď bych se to ale podle mě bude Dynamo jeden jedinej, anebo jeden z mála sportovních klubů ve městě, který neplatí na městských jako vlastně nájem. Jo? Motor platí nájem v Budvar aréně, jo? Jasně. Volejbalisti platí prostě nájem ve sportovní hale. Jasně. Ale Dynamo neplatí ani korunu A dostává měsíčně půl mega nájem. měsíčně. A ještě dostává 450 000. To je jako, to je... To je víc než na výplaty těch klubů, co jasně, jsou tu no jasně. mimo EU. No, ale hlavně žádný profesionální sportovní klub v Česku to nemůže dělat bez kooperace prostě s městem, Jasně. s krajským městem. To se prostě nedá dělat. Jako. Ono Nebo ještě- takhle, jestli má dost peněz, aby koupila stadion, tak to možná bude schopná dělat bez nich. Ale pak musí přijít a říct, tak tady já vám nabízím ne, že to koupím, ale tady vám budu platit nájem, pronajměte mi stadion za tržních podmínek. Jo. A já tam budu hrát. A v tu chvíli zase já říkám, město podle mě nemá moc šancí to nepronajmout, protože ten stadion bude ležet ladem. Takže pokud je taková frérka a nechce, aby zasahovat do podnikání, ať nabídne nájem a vyhrála, protože to město jí to nemůže nepronajmout v podstatě. Tak ono ještě, jakoby, když říká, že lidi jsou teď jakoby proti tomu městu, tak tam si myslím, že... No, promiň, jako to ne, jako některé, malá někteří, skupina tak, nějaká. Tak. Jo, že myslím přijde, si, že že to dost lidem vadila ten radikální řez, jaký jako přišel. Že byl extrémní No, prostě. to je pravda, ale bez něj by se nestalo nazdar, nic. Že to nešlo nějak jako pozvolně, hele, pravda, no. tady dáme rok tomu, jestli něco, ale přišlo nazdar, vypovězená smlouva ze dne na den, nemáš kde hrát. A pak běhají kluci ne tady a hledají možná už dopředu, vědějí, že nemají kde hrát, tak hledají, kde by si ťukli. Kde budou trénovat, ne? Každý bude trénovat. Já jinde. teda takhle, abych zase nebyl úplně jednostranný, tak řeknu, že mi taky některé kroky toho města vadí. Jo. Třeba nedokážu pochopit, že se nepohlídají věci typu, že se prostě prohlašuje, jak ona nekomunikuje a ona pak prostě pošle do médií maily, na který nemá reakci. Tak jako pro boha, proč jsem tak naivní? Když ona dělá takový hloupostí, který si můžeš chytit, že musíš tvrdit, že ona nekomunikuje, že to prostě asi fakt jako není pravda. Nebo proč musíte Třeba to Kuba? skočilo, víš, do spamu. Nevíš, jakou ona má adresu. pravda, no. Tak Je pravda, že To nepsala ona, ale. Aha. A nebo proč musí v těch, když vydal hejtman těch dlouhatánských asi 6 bodů, tak proč tam je, že ona do akademie nedá ani korunu, když ona pak za týden ukáže, že to teda evidentně není pravda. No. Jakože těch kravin tam je tolik, že bych čekal, že se to pohlídají. Jo, nebo nebo to Když prodeje těch vyúčtování. hráčů, ne, mladých, No, no. dávala do akademie. No, jenom- Asi samozřejmě, no. Jenomže to zase byli hráči, kteří šli jako přímo z akademie. No. Jo? Ale tady jakoby to, co se podle mě jakoby, to je prostě asi... Jako, že nepatřili do klubu, myslíš, jako a patřili do že ne- akademii, tam... jo, že to byli ještě mladí hráči, je to to byli možný, ještě no. mladí kluci a na těch jakoby papírech, teda, co zveřejnili jako to Dynamo, je jako, že ten klub jde přímo z té akademie. To znamená, on nešel do toho Ačka a Ačko ho prodalo a pak by měli být, ale tady byli kluci, kteří šli rovnou z té akademie, takže tam je jako... To, no. Nebo to vyúčtování, jo. Mně to přijde takhle, jako já chápu, že potřebuješ udělat nějaký kroky, Dva záminky. že hledáš nějaký záminky. Ale myslím si, že to, že už ji tam nechci,
se dal odůvodnit mnohem líp než tím, že nepředložila nějaký vyúčtování, který v té smlouvě, kterou my jsme našli jako na veřejném rejstříku, je asi na 2 řádcích napsáno, je povinen předložit vyúčtování. Tohle, pokud je to teda poslední verze té smlouvy, tak kdyby to napsala na ubrousek v hospodě, tak je to prostě vyúčtování. A to, že budu si odůvodňovat, oni nám něco dali, nám to nestačilo, jak jsme jim to vrátili, pak nám zase něco dali, to je zbytečný prostě. To tak jako, jo, tam těch důvodů je tolik, teď prostě ona to fakt vede jako, nebo ještě nebyla jedna věc, ty jsi říkal, ty mladý, ten její rozhovor, jak ona říká vlastně, že chce jako navazovat na tu obrovskou tradici toho Dynama, ne? Takže sem přijde 30 prostě lidí z Afriky nebo kolik a navazujeme na tradici Dynama. Jako mě to nevadí, ať tu hrajou, já jsem poslední, jako já nebudu říkat, že Dynama hra Afričaní. Oni přišli, ale stejně nehrajou, že jo? Ale pak prostě nemůžu tvrdit, že jsem sem přišel navazovat na tradici Dynama, tohle není tradice Dynama, tak si prostě lže sama sobě, jo. A tohle mi vadí právě Fajto, jakože přesně jak říkáš, to město prostě určitě dělá kroky i blbý, ale vadí mi, když pak jako někdo jako se zastává jí a úplně to obhajuje, ale my takový ty fanoušci, co to na to Dynamo chodí a co to sledují, tak jako jsou všichni zajedno, no, že prostě ona má, že by bylo nejlepší, aby to prostě tady prodala. No, protože názor jako jeden je ten, že myslím si fakt, že ten krok proti ní byl radikální a že na druhou stranu ten klub jako hraje lepší fotbal, než hrával. Jo. A že se drží na pozici, která jako není sestupová, není teda ani postupová, ale jako v klidu prostě. A já si myslím, že ty lidi, co jsou proti tomu, ty na fotbale v životě nebyli. No a to je možný, to je druhá věc. Ty ani neví, jak hrajou a kolikátý jsou. To je možný, jen jim přijde ta reakce jako nepřiměřená, že jo? Nebo nemají rádi nějakou politickou stranu, která bez jako jakýkoliv znalosti toho problému, tom, že najednou řekne, hele stop, jdi ze stadionu, nazdar, máš na to 14 dní vypovězená smlouva. A já dokážu pochopit to, že pro tady ty lidi ten krok jako vypadá fakt divně. To je jako pravda, samozřejmě to není úplně standardní. Město takhle by asi principiálně jako fungovat jako nemělo. Tak řekněme jako nějak jako netransparentně nebo nepředvídatelně, to je jako pravda, bez znalosti toho jako okolo. A to samozřejmě my z toho víme ještě jako třeba půlku, co se jako ve skutečnosti děje. Jo. Takže... Protože spousta lidí nepotřebuje to, co říká Jura, že ona jako nepůsobí na venek, že nedává informace, odkud ten klub přišel, že ho na webu neukáže, že jo. Jako ve finále nikdy mi to Dynamo nepřišlo jako v komunikaci vůči veřejnosti nějak extrémně otevřený. Jo, jako... ale asi z ní nestalo, že by přivedli 3 hráče, a nikdo to nevěděl, ne? Jasně, asi. Jo, ale ta otevřenost... To je bizárné, jako... To je samozřejmě bizárno. Asi nestojí za řeč ty hráči, no. Mimochodem, jako vlastně zaznamenal jsme i na sociálních sítích, že se to začalo přirovnávat k motoru, že jo? Dokonce tam byl nějaký takový příspěvek, kdy přesně ta situace, kdy podle mě jako lidi, kteří asi jako na tom motoru jako možná nikdy nebyli, tak jako začali vysvětlovat na sítích, jak to tehdy bylo. Jo, s tím pivem. Že, jako tady, že vlastně Mountfield se odstěhoval do Hradce Králové. Ne, že byl vyhnán kvůli pivu. Že byl vyhnán kvůli pivu. To je podobný, no, že vlastně ano, to je vlastně stejný. A pak se vlastně v dalším příspěvku začali omlouvat, že to vlastně vysvětlili blbě, tak možná tady můžeme Michala jako experta a pamětníka aby vysvětlil, jak to teda bylo, teda v motem, protože ta analogie tady bude a furt to bude někdo říká, tak jak to bude. Tak tam samozřejmě město takovou pozici jako nemělo a nemuselo mít, možná bohužel, protože ty se sebrali a šli, ale já si pamatuju, když říkáš motor, jak jsme spolu byli v tom létě ve Francii a začal se mluvit o tom, že taková Mountfield zdrhne a jak jsme byli přesvědčeni, že to se prostě nemůže stát, to se jako neděje. Takže za týden samozřejmě byli pryč, jo. Takže pak naopak město těmi jako populárními kroky pomohlo tomu, že to tam nastartovali a na tom je strašně zajímavý a proto já říkám... No a proč ten Mountfield odešel teda tehdy? No, protože chtěl po městu peníze, ty mu to nechtěli dát a Hradec mu je dal. Jednoduchý Mountfield, teď jsem četl úplně náhodou, že o tom teda mluvíš někdy před 14 dny, že město Hradec Králové schválilo na příští rok dotaci hokejovému klubu snad 40 milionů, něco takového. Prostě číslo, který tady v životě Budějice nikdy nikomu nedali, i kdyby tam byl někdo sebe víc oblíbený. Jo. Prostě ta Hradec tenkrát chtěl extraligu, tak si ji zaplatil. A platí si ji do dneška. Pojď se Pardubice, co do toho spou peněz. Budějice tady to nikdy nedělali, v takovéhle míře samozřejmě, byť i tak spousta lidí říká, že dávají dost, ale to je jako diskuze. Ale ta pointa v tom, že prostě motor začal tam, kam nepatřil a bylo hned vyprodáno,
Proto já teď říkám, tak začnu fakt v divizi. Já na tu divizi klidně půjdu. No a jenže v této souvislosti se řeší ta historie toho klubu, no, že samozřejmě. To je, vlastně nevím, jakou v té době měl jako motor, Ale nebo motor vlastně taky historii. znova, že? Ne, že motor si oni se nakonec domluvili. Oni řekli, že oni si sehnali tu licenci jako jinde, ale nakonec se s těma Oni v tom domluvili, že jim tu pokračovali. licenci jako dají. Jo, že to nějak nakonec udělali, že pokračujou. Jo. Ale tady samozřejmě bys o tu historii přišel. No. Ale přišel, já nevím, jestli Otázka, oni jak se to dá prostě, provázat, víš, nebo jako- dobře, jako kdo dneska řeší, že ten klub se jmenuje nějaký Peská Dynamo čárka AS a akademie. Název není důležitý, jako, ale- ta historie podle mě jako nezmizí tím, že tady zmizí nějaký jeden právní subjekt a nahradí ho jiný. Prostě fotbal. Že jako furt budeš říkat, fotbal je tu 150 let. Řekněme, jako, hlavní, Asi můžeš, hlavní no. fotbal v Budějcích prostě tady bude furt a to, jestli tady jako, že to bude zrovna pod jiným subjektem, je podle mě. Takhle 90% lidí to nerozliší, to je pravda. Možná víc, jo. Ale no tak mě to o sobě prohlašuje, je třetí nejstarší klub v zemi. Jasně, je to To by zmizelo samozřejmě, že jo. Ale na druhou stranu Jsi nový klub. Jseš třetí jako nejstarší klub v zemi, ale co z toho? Jako okolní kluby to nezajímá. Jako, Je to pravda. Přijedeš do Plzně, tak dostaneš tam bůra, tak jako co, až ti to nepomůže, že seš. Jako, myslím si, že ta tradice jako nesouvisí s tím právním No, jako asi to není spolkem úplně a je jako- to podle mě úplně jedno, prostě fotbal a Dynamo prostě a Budějce tady budou, jako tak se tady dobře, tak budeme říkat, že jsme tady hráli třetí nejstarší fotbal. Nebo, Asi to není must have, no, prostě. víš, jako, že se asi to pojmenuje můžeš jinak a je to. ale možná stejně jako to tehdy skončilo s tím motorem, že se teda nakonec domluvili, byť jako ten chvíli odešel, ale jako domluvili se, tak možná, že to dospěje i tady, jakože Ale jako samozřejmě, že pokud jí dostanou do situace, kdy ona pochopí, že už s tím nic neudělá, že ji nechtějí v Chomutově, a ono těch stadionů, kde ona to může hrát, opravdu tolik není v republice volných, jo. Tak jako není sranda Tu na druhou ligu, stadion, no, na ten ona fotbal. ČFL asi chtít nebude, a druhou ligu těch stadionů za tolik není. Ne. Takže ona tolik možností jako podle mě nemá. ale já si myslím, že ji nebudou chtít nikde, protože vždycky do toho, jak si říkal, vždycky do toho musí prostoupit to město nějaký. A teď oni samozřejmě jako budou vidět tu zkušenost těch Budějovic a Jasně. můžeme si říkat, jestli tady byly dobrý kroky, špatný kroky, Jasně. ale jsou to nějaký politický partaje, že jo, celorepublikový třeba, nebo A dobrou reklamu si neudělala. A, jako, a Ať teď, si myslí, jako, co chce. teď si jako vem, že budeš v Chomutově a teď jako si řekneš, hele, tady máme nigerijskou majitelku nebo anglickou, to je jedno, ona sem chce přivést tady ten klub, to bude super. A teď oni všichni uvidí, co se dělo v těch Budějcích a řeknou si, hele, to tady radši budeme hrát tu divizi. To se asi nestane ani v Chomutově. Piškote, promiň. Jako podle mě, takže víš, jako, že jako kdo by v téhle situaci, jaký město v České republice by řeklo, tyjo, super, po tomhle skočíme. Takže co je řešení? Podle mě Neka Ede, nebo jak se jmenuje ta paní, skončí s fotbalem v České republice. Jako pokud... A buď potopí Dynamo s tím, anebo prostě ne, ale podle mě ona po téhle sezóně skončí a pak už je tady jako asi na tom, co se jako stane, no, na nás. No. Pokud město vyloženě jako nevyměkne, tak ona jako nemá, jako, No a stane se majitelem město To nemusí. asi se, bude se hledat kupec. No ne, ono, když ona skončí, tak vlastně tady nemáš čeho by se stali majitelem. Takže město má stadion a jenom... ne, pokud skončí, tak jako zase hrdost je hezká věc, ale když ti někdo dává 20, tak si je vezme, že jdeš. Jenomže pokud nezíská druholigovou licenci, tak samozřejmě ta hodnota nebude 20. To je pravda. Mimochodem, To je pravda. co jsem slyšel, tak samozřejmě jako město má možnosti i jako koupit jako ČFL úplně v pohodě. To asi jo, ano. Za pár. I druhou ligu má jako nějaký, řekněme, jednání, že by jako se toho dostali. Ale samozřejmě tam asi pak bude takový ten nejtěžší krok, jako potřebuješ jako někoho, kdo ten klub vlastně, potřebuješ toho nového majitele. No, kdo to, A jako kdo hlavně- to od a to města nemůže být si město. vezme. No, jo. A hlavně se 20. července hraje. No. Takže ty potřebuješ jako, nebo Rychle, plus minus, jo. je to jako Takže jako ona podle mě nemá kudy kam, Nemá. jo, možná budou nějaké jednání o tom, že tak zkusíme nějaký kompromis, prostě je to pokr. Zatím vystřelili jednou každý, Jo. oni jí to vypověděli kdy, to je 10 dní nebo kolik, týden, když se střílí. Zásah. Lodě. C1, C1, mimo. lodě, jo, takže každý něco zkouší, ale Jo. tak to se samozřejmě neupeče na jednom jednání, takhle věci, takže ale pokud jako město nevyměkne, tak já si myslím, že nemá No ona a bude kudy kam. pak jako zádrhel, když to bude mít město a teď co s tím jako?
Jako pohrnou se majitele, nebo myslíte, že už má někoho jako To bude vyčíhlýho? Za mě to bude to nejtěžší, protože jako vlastně jak to jako město převede někoho. Hele, možná jsem jako naivní, ale já si myslím, že to tady funguje podobně jako s tím hokejem. Byť tam ta základna těch jako dobrých bývalých hráčů při penězích byla samozřejmě jako větší než těch fotbalistů, těch tu moc není. Ale já si naivně myslím, že kdyby šlo jako o ČFL, na kterou zase nepotřebuješ takový peníze, protože ti stačí obejít bývalý sponzor, vezmi si něco od města, od které hraješ, takže by se nějaká parta lidí schopných jako našla. No, jenomže, a teď se vracíme k tomu, že to je politický téma, nebo bude, a teď se najdou ty party 3. No, tak i tím líp, ne? No a ty musíš na základě něčeho Děláš výběrku, každý představí projekt a město rozhodne, komu to prodá. A už se ti to zase vleče. To samozřejmě nestíneš do července. To nemá šanci. To proto by to vlastnilo město, jenom prostě přechodnou dobu toho 1 roku a měli čas na to někoho najít. To, jako oni říkají vlastnit město, ale... to bude podle mě ještě složitý, jo, protože se tady můžou slítnout zase nějaký, a nakonec NKD se může přihlásit do toho, že... No nebo pan Koubek. Nebo pan doktor Koubek. Doktor Koubek. Může být ve výběrku. Pan doktor Koubek, NKD. Víš? A další. A další, no. Víš, ale nebo... Sestra Neky. A myslím si, že tady ta komedie jako může pokračovat, jako ještě další klidně takhle. A pak přijde Netflix a natočí pěkný film. Přesně. A nebo přijdou herci nebo jak říkal Hollywoodu a koupí to jak v Rexem. Nebo jak říkal Skalák, ne, že čeká, kdy se objeví Kazma, že to 3 roky natáčel. Víš, ale zase ty opoziční hlasy jako přece nemůže město vlastně teď to bude stát peníze. A teď to bude stát stejný peníze, jako to tam to město neustále dává. Možná na tu ČFL. No ne, může to stát víc, ne? Nebo jestli budou chtít koupit hráče nějaký. To záleží, co budeš hrát. Když budeš hrát ČFL rok, tak co může stát rok v ČFL? To asi ne, no jasně. A teď to město si ty sponzory umí sehnat snadno, že? A můžeme začít od toho, že 450 000 měsíčně jde do Dynama. Plus reklama. Plus reklama, jo, plus další plus kraj. věci, jo. Takže ty peníze možná i čes skrytě, jako, prostě. Je fakt, že ty dnešní výplaty těch hráčů nejsou žádný astronomický, že jo? No těch, co tady hrajou, jsou jako, no. to jako opravdu není tak hrozný. Takže věřím, že komedie bude pokračovat. No. Tak snad jsme dneska i něco osvětlili našim posluchačům, jako náš pohled, že jako opravdu za mě těch 24 příchozích Afričanů, pravděpodobně nebo cizinců prostě do Budějovic, o kterých možná o půlce nikdo nevěděl nikdy a jako teď se to zjistilo, že tady opravdu není co hájit jako zájmy. A třeba dobře se jim tu bydlí, víš? Je to v pohodě, mě to nevadí, ale nedávejme veřejnou podporu a nedávejme peníze do tady toho projektu, no, města. To je asi amen. Takhle bych to řekl. No. Každopádně příběh nekončí, ne? Příběh nekončí, to super. Jede se dál. A teda musím říct, že jsem se jako hrozně začal těšit na to nový výběrkou prostě. Ten seznam těch to bude jako pecka, jako to tak horký nebude. Pak se ti třeba přihlásí nějaký fanoušci, víš? No jasně. Řekne, že bys to vedl, něco. Už píšeš projekt? Bude. Co? Už píšeš projekt? Nepíšu. Já jsem vždycky říkal, že to máš koupit, že to pak povedem. Jo. Třeba by to šlo pak vzít z toho participativního rozpočtu. Víš, to je pravda, vlastně. Vzal v rámci toho... Obnovení klubu. No, obnovení klubu. Až 10 milionů nedávají. 5, myslím, ne? Na 1, 2, ne, 2, promiň, 2, na jeden, ten, no, cel v součtu 10, nebo jak to tak je. ty by si vlastně jako zažádal vlastně o ten, jako, o ten management, že by si vlastně, to vedení klubu, to by ti 2,5 milionu mohlo stačit. Že jo. A ty bys mohl na hráče žádat. Že už si každý požádal už máte něco. 5, já nemůžu. Já nejsem budějický. Jo, to je pravda. No vidíš. Teď mohl na nákup hráčů. To Dynamo. Tak to klapne. Třeba dáme dohromady víc než pan doktor. Jo. No. Takže přestože chlapci nechtěli, tak dost možná se k tomu tématu brzo vrátíme. Určitě, až bude to výběrový řízení, tak jo. Tak jo. Tak díky. Děkujeme za pozornost a nezapomeňte na tlačítko dole. Jako dát. Čau.